Рабочий день пчеловода. Изучение иностранных языков. Pracovní den včelaře. Studium cizích jazyků. Pracovní den včelaře. Studium cizích jazyků. Pracovní den včelaře. Studium cizích jazyků. В 6 часов 15 минут пчеловод просыпается и устраивает утреннюю пробежку. V 6:15 včelař vstává a zahajuje raný běh. V 6:15 včelař vstává a zahajuje raný běh. V 6:15 včelař vstává a zahajuje raný běh. После пробежки он готовит овсянку с фруктами на завтрак. Po běhu si připravuje ovesnou kaši s ovocem. Po běhu si připravuje ovesnou kaši s ovocem. Po běhu si připravuje ovesnou kaši s ovocem. Завтрак помогает ему зарядиться энергией для нового дня. Snídaně mu dodává energii pro nový den. Snídaně mu dodává energii pro nový den. Snídaně mu dodává energii pro nový den. Он садится на велосипед и мчится к пасеке. Nasedá na kolo a míří do včelína. Nasedá na kolo a míří do včelína. Nasedá na kolo a míří do včelína. Прибыв на пасеку, пчеловод начинает с проверки ульев. Po příjezdu do včelína zahajuje kontrolu úlů. Po příjezdu do včelína zahajuje kontrolu úlů. Po příjezdu do včelína zahajuje kontrolu úlů. Первая задача дня – оценка состояния пчел в ульях. Prvním úkolem dne je ohodnotit stav včel v úlech. Prvním úkolem dne je ohodnotit stav včel v úlech. Prvním úkolem dne je ohodnotit stav včel v úlech. Затем проводится совещание по плану сбора меда. Poté se koná schůzka o plánech na sběr medu. Poté se koná schůzka o plánech na sběr medu. Poté se koná schůzka o plánech na sběr medu. Перед обедом он выполняет ремонт оборудования пасеки. Před obědem opravuje vybavení včelína. Před obědem opravuje vybavení včelína. Před obědem opravuje vybavení včelína. На обед пчеловод кушает салат из свежих овощей. K obědu včelaří salát z čerstvé zeleniny. K obědu včelaří salát z čerstvé zeleniny. K obědu včelaří salát z čerstvé zeleniny. Обед проходит на свежем воздухе, усиливая творческое настроение. Oběd se koná venku a posiluje jeho kreativní náladu. Oběd se koná venku a posiluje jeho kreativní náladu. Oběd se koná venku a posiluje jeho kreativní náladu. После обеда начинается обслуживание ульев и оборудования. Po obědě začíná údržbu úlů a zařízení. Po obědě začíná údržbu úlů a zařízení. Po obědě začíná údržbu úlů a zařízení. Небольшой кофе-брейк с горячим чаем и медом приносит отдых. Krátká přestávka s horkým čajem a medem přináší odpočinek. Krátká přestávka s horkým čajem a medem přináší odpočinek.
Krátká přestávka s horkým čajem a medem přináší odpočinek. Он регистрирует успешное обновление ульев в текущем проекте. Zaznamenává úspěšnou modernizaci úlů v aktuálním projektu. Zaznamenává úspěšnou modernizaci úlů v aktuálním projektu. Zaznamenává úspěšnou modernizaci úlů v aktuálním projektu. Встреча с коллегами дает возможность для полезных консультаций. Setkání s kolegy poskytuje příležitost k cenným radám. Setkání s kolegy poskytuje příležitost k cenným radám. Setkání s kolegy poskytuje příležitost k cenným radám. Далее пчеловод тщательно решает проблему с неадекватным роями. Poté pečlivě řeší problém s neklidnými rojmy. Poté pečlivě řeší problém s neklidnými rojmy. Poté pečlivě řeší problém s neklidnými rojmy. Краткий послеобеденный перерыв позволяет насладиться окрестными пейзажами. Krátká odpolední pauza mu umožňuje obdivovat okolní krajinu. Krátká odpolední pauza mu umožňuje obdivovat okolní krajinu. Krátká odpolední pauza mu umožňuje obdivovat okolní krajinu. В конце дня он подводит итоги и анализирует эффективность работы. Na konci dne shrnuje výsledky a analyzuje efektivitu práce. Na konci dne shrnuje výsledky a analyzuje efektivitu práce. Na konci dne shrnuje výsledky a analyzuje efektivitu práce. По дороге домой он едет на скутере, наслаждаясь прохладой вечера. Cestou domů jede na skútru a vychutnává si večerní chlad. Cestou domů jede na skútru a vychutnává si večerní chlad. Cestou domů jede na skútru a vychutnává si večerní chlad. Вечером пчеловод отдыхает, читая книгу о природе и жизни. Večer si včelař odpočívá a čte knihu o přírodě a životě. Večer si včelař odpočívá a čte knihu o přírodě a životě. Večer si včelař odpočívá a čte knihu o přírodě a životě. Он завершает день с чувством удовлетворенности и новыми идеями для пасеки. Den zakončuje s pocitem uspokojení a novými nápady pro včelín. Den zakončuje s pocitem uspokojení a novými nápady pro včelín. Den zakončuje s pocitem uspokojení a novými nápady pro včelín.